Zdraví vás Verča, Evelka. Dneska půjdeme do centrálu a budeme nakupovat věci v našich barvách. Já mám žlutou barvu, zelená, červenou, fialovou. Takže teď budeme co nejrychleji. A dáme si i časový limit. Máme časový limit 30 minut, takže jdeme. Takže jdu. Máme tu masku a ještě potřebuji nějakou tašku, kam bych to mohla dávat ty věci. Běžím. Jdeme, jo. Já mám v plánu jít do takového levného hračkářství. Tady je vedle mě Marta. Takže tak. Právě jsem na eskalátoru. Takže jdeme dolů teda. Jdeme, jedu dolů, takže jsem až vedu dole. Takže jsme dole, jdeme do stejného obchodu. Já jsem v tom hračkářství. Že mám masku, takže první žlutá věc. Mám tady toho psa s očima, takže mám to a koupila jsem tuhle svíčku. Semka jdu. Takže ahoj zatím. Teď tady přišla i Evelka, takže tak. Takže jakoby mám něco, je to spíš jako oranžový, ale mám slz, takže to. Takže mám vybranou. Jo, takže jdu si to zaplatit, papa. Takže holky, a kdo začne první? Asi Marta. Tak jo. Takže já jsem si koupila jenom jednu věc, protože mám před málo peněz a je to taková želka. Takže tak, že to nebude na půsem. Tak teď půjdu já. Já jsem si koupila takovýhle slz, je to spíš oranžový, ale to nevadí. Takhle se to špítí a V realitě jo. takhle vypadá. Ten je ale dobrý, já. Teď jdu já. Takže tady tu masku jsem si koupila. Pak jsem si koupila takovýhle psa. Co to je? Já nevím. A tuhle svíčku. Co tady jako je nějaká hnědá, ale tady to je žlutý. Jo, to je jako žlutý. No, tak teď jdu já, no. Já jsem si koupila tu žížalu tak, jak má Marta. Pak tyhle ty bobky. Co to je? A pak jsem si koupila relax. Jo! Ale lidi, mě spíš přijde, že to je taková červená než Já, holky, já vím, že to mimo, ale tam leze šnek. Já si jdu otevřít tu hopsa. Já si jdu otevřít tohle. Já tyhle. Tady Charlotte nám bere šneka. To je ten šnek. No, já ho tam vrátím. To vlastně nevím. Oh my god! Oh my god, koukejte! To je trošku nějaký zamotaný, ne? Je takhle. Takže tady takhle dáme věc. Kamarádi! Který bys asi vybral nejvíc? Pes, mně se líbí. Mně se líbí nejvíc to Verča a Emelky. Mně se, jako z Verči mi se mi nejvíc líbí pes. Aha, a z Emelky se mi líbí. A z Emelky žížala. Jo. A ještě ty Čekejte. Čekej, jde mi ochutnat se ty líbí bobky. nejvíc. Asi moje Verči, tvoje, ano. Takže asi jsme vyhráli všichni. Jo. Ale můžete hlasovat, kdo se má. Jo. Takže ukážeme věci. Ne, to můžeme pak dát sice na Instagram a takhle. Takže tak. Já to tam dala nebudu. Škoda, že nemáme Instagram, kde jsme mohli. Budeme mít. Takže, než ta Emelka rozbaví, tak vám chci říct, že Nežeru. kdo se vám to dá líbí víc. Moje, Marti, Verči nebo Emelky. Bude to na Instagramu a ten budete mít v popisku. Bude tam anketa. Jo, jo. Takže tak. A teď jdeme ochutnat tyhle žížaly. Ne, tady musíš takhle. No jo, ale tady jsou jenom 3, víš, tak ty si vem. Holky, hlasíte pro fialovou žížalu. Na chvilku Vole. No, Pro žlutou. Takže já už to ochutnala, ale stále taste test. Jako, Miluju. jako je to dobrý. Ale ne, že bych to milovala. Jako 50 na 50. mě to asi moc nechutná, očividně. Já to miluju. Ale mě to chutná. Já to nemiluju, ale to je. Mně se líbí ta žížala. Teď jako dát Nevezme mě se si koupit za 50 korun. Otevřeme někdo ten relax. Jo, já to umím. Já taky. Sváň tam bude. Aha, tak já už asi neumím. Já to umím. A uměla jsem to, ale. Já
Jo. Jednou zatáhnout k sobě a potom nahoru. Tam je to i napsaný. A jo. Co tam máme? Relaxuj jako pán, ale já nejsem chlap. Máme relaxu jako My to nejde za otří, takže asi máte smůlu. Asi teď už bude konec videa, takže... Potom tady jste ještě tady toho. Jo, to Takže tady jste teda. No. Tady jste Já zrela. miluju kaktus. Jo, kaktus je dobrý. Jo. Já se bojím. Proč? Já nevím. Tak jo. Miluju. Relaxujte jako Takže páni. relax je velmi dobrý. Je to dobrý. Je to výborný. Takže ahoj. Relaxujte jako pán. No, tak. A čau. Tak jo, tak teď už je konec. A loučí se s vámi Verča, Marta. Charlotte. A Emilka a relaxujte jako páni. Ahoj! Jak jsme říkali, tak jsme začátečníci, je tohle první video. A takže tak no. A zkoušeli jsme to prostě a budou i lepší videa, ale prostě tohle bylo naše první video. Ještě jsem vám chtěla říct, že každý odběr a like nám pomůže a budeme za to moc rádi. A bude mít ještě Instagram, takže se těšte. Jdeme. Neutíkej. Takže ahojky, dneska si natočíme haul, jak jdu do školky. Ježiši, tak teď jsem to úplně spletla.